Zdravím, milí čtenáři, dnes vás vítám u krátkého videa a je to recenze na knihu, kterou jsem dostala od Kubu a je to Oko za oko od Jenny Hennové a Sylvan Vivianové. O tuto knihu jsem požádala Kubu z toho důvodu, že vlastně Jenny Henn bude na Humbooku a já jsem od ní nic nečetla, takže jsem si řekla, že bych si mohla přečíst její novinku, kterou napsala společně ještě se Sylvan Vivianovou a právě má i nádhernou obálku, tak jsem si řekla, že bych to mohla zkusit. Když tedy přejdu už k ději a k mému hodnocení, tak vlastně Oko za oko je příběh o třech dívkách, které spojuje jedno. Chtějí se pomstit. Když tedy nějak přiblížím hlavní postavy, tak vlastně první z nich je Mary. Mary se přistěhovala na ostrov Jar po dlouhé době, kdy tam vlastně ona vždycky žila na ostrově Jar, ale dojížděla na pevninu trajektem na školu. Vím, že teďka se přistěhovala ke své tetě, vlastně do třetíku a do čtvrtíku na střední a snaží se se vším srovnat. Poté tam je Kat, která je taková drsněčka a začala si něco s klukem jménem Alex, ale ten románek byl v podstatě jenom letní a ona zjistila, že on prostě si začíná s někým jiným a ona je proto naštvaná. A poté je tam Lilia, která se kamarádí s nejpopulárnější holkou ze školy Rení, ale také už jí docela štve. Takže tyto tři holky spojuje jediné, chtějí se pomstit, protože Mary se chce pomstit klukovi jménem Reeve, který jí šikanoval a právě kvůli němu vlastně přestoupila na jinou školu a kvůli němu musela být vlastně rok doma, protože jí prostě opravdu hrozným způsobem šikanoval. Poté je tady Kat, která se chce teda pomstit především René, ale zároveň se chce pomstit i Alexovi a pak je tady Lilia, která se chce také pomstit René a také Alexovi. Takže myslím si, že Lilia se chce hlavně pomstit Alexovi a Kat se chce hlavně pomstit René. Každopádně všechny tak nějak spojuje ta celková nenávist a oni se rozhodnou, že prostě jim budou dělat různé naschvály. No a o tom to vlastně je. Celá tato knížka je o tom, jak oni vymýšlí ty plány, jak je realizují a jak se ti ostatní chovají. Myslím si, že je to taková oddechovka, je to hodně napínavé a přesně pro fanoušky Roztomilých malých lhářek, což já jsem dlouhou dobu byla, takže to bylo takový hezký návrat k takovýmto knížkám. Myslím si, že opravdu stojí za to si tuto knížku přečíst, není to nic jako úžasného, není to nic, za co by se měla dávat nějaká cena, ale myslím si, že určitě to za přečtení stojí. Je to opravdu, jak říkám, zajímavé a ta děvčata je vidět, že udělají cokoliv pro to, aby se pomstila. Ten příběh rychle plyne, je to takové, já jsem to měla přečtené za 2 dny, je to takové příjemné, tedy ne tím příběhem, ale takové příjemné počtení a garantuji vám, že budete prostě napětí po celou tu knížku. Prostě pro fanoušky Roztomilých malých hlářek, tedy knížek, možná i toho seriálu, ale knížky se samozřejmě úplně liší od toho seriálu, tak je to úplně jako dělané a tady vidím i další díly série, takže to bude určitě pokračovat, což teda určitě bude, protože to vlastně skončilo takovým otevřeným koncem a já jsem zvědavá na další díly. Abych ještě nezapomněla, od Kubu mi došel další recenzní výtisk a to Francouzská jízda od Ivany Peroutkové, která bude taky na Humbooku, takže se moc těším, jaká knížka, jak se mi bude líbit a jsem na ní opravdu zvědavá a jsem ráda, že si přečtu další knížku od autorky, která bude na Humbooku. Takže to je, co se tohoto videa týče vše, doufám, že se vám recenze líbila, pokud jste četli knížku, napište do komentářů, pokud si ji chcete přečíst a váháte, tak taky napište do komentářů a pokud jste ji četli, tak napište názor. Takže mějte se!